Já jsem Niko, já vás zdravím nového videa, no a dneska to bude také nové video z naší nové série a dneska to bude ze hry NHL 21, která mi přišla asi tak před 3 dnama. Já už jsem jich trošku potrénoval, furt stále nevím, jaké série budeme natáčet, ale jednoznačně chci kariéru v BIE Pro a pak buď nějakou sezonu nebo organizaci. My si teda dneska založíme režim sezony klasický za Extraligu. Budeme ho hrát za nováčka Extraligy, za Motor České Budějovice. Takže pojďme si tady hodit hezky Extraligu. Tradu počítače zapnuté na ročnost, tradu střední a také tradujou ty týmy mezi sebou. No a tady to máme ČES, Motor České Budějovice, teď už to není ČES, ale Madeta. Takže pojďme teda potvrdit nejhorší rating tady v NHL-ku. Pojďme, budeme hrát teda za Motor České Budějovice, možná si potom někdy vytvořím AZ Havířova, když tak bych hrál za AZ, ale teďka momentálně chci teda hrát za, za toho nováčka. Pojďme teda si dát délku série playoff, 7 zápasů, 5 minut 3 na 3 dáme prodloužení a pravidla necháme asi tak, jak máme, bitky dáme 1 ze 2. Takhle to máme, necháme to. A dneska si zahrajeme teda první zápasek, první utkání. Vůbec nevím, nad kým nás čeká. Já teda chci rozjet tady tuhle tu sérii, kdy vlastně budeme hrát za Motor, potom kariéru BIE Pro a nějakou organizaci za nějaký tým NHL. Tyhle série nebudou asi časté, nebo jakoby ty videa. Spíš na co bych se chtěl zaměřit, tak bude to BIE Pro, protože je to propracované. Takže na to bych se chtěl hodně zaměřit, jinak tady tahle třeba série za Motor třeba 2x za 14 dní vyjde nebo tak nějak. Uvidíme, moc z toho jako si od toho neslibujte. No a první zápas nad Třincem. OK, my si teda pojďme upravit formace, ať to máme hotové. Takže pojďme. Takže v první Roman Přikryl, Adam Raška a Indrák, to bych tak nechal. Možná ale bych dal Holece místo Rašky. Druhá Voženílek, Gilbert Karbáček. Možná Vít Jonák místo Karbáčka. Třetí teda Novák, Michnač, Karabáček. A čtvrtá Venkrbec, Raška, Christoph. Obrana vydarený Niklas Pavel, Plášil, Kachňa, který hrál v Havířově. Teď tam i hraje střídavé starty. Suchánek, vydarený Rod, Kachňa Pavel, Suchánek Plášil bych to tak dal. Pojďme se podívat na brankáře, čili jak Strmeň. Mimo soupisku máme Konora, Alena a Pateru. Tak pojďme asi tady místo Strmeně hodit Pateru. Můžeme i Pateru hodit jako jedničku. A ještě teda tam asi hodíme toho Konora Alena za Suchánka, jakou Suchánek nebo Plášil. Pojďme asi za Plášila. Říkám, budeme ještě ty sestavy i měnit. Jo. Budeme to střídat ty hráče, takže určitě mi můžete napsat dolů komentáře, jaké změny v sestavě můžu udělat. A my už teda sestavičky máme hotové. Pojďme si teda dosimulovat do zápasu s Třincem. Jinak, hraju teda na All-Star. Kdyby to někoho zajímalo, tak hraju na úroveň All-Star. Kesi, dráme, drezík, dáme si žluté hezky. Hraju teda na All-Star obtížnost, styl soutěžní, délka 4 minuty. Myslím si, že to je celkem OK. Pojďme se teda podívat na sestavu Třince, jestli je dohledání. Startovní formace. OK, tak asi sestava Třince nejde teďka dohledat, takže se na ní podíváme až v utkání, takže se pojďme, uvidíme se až na stadionu ve Werk Aréně. Tak, já vás teda zdravím ve Werk Aréně, kde se dneska odehraje první kolo Extraligy mezi nováčkem Madetou, Motorem České Budějovice proti Třinci. V bráně Třinci Jakub Štěpánek, jednoznačná jednička poté, co odešel Patrik Bartošák.
Na druhé straně Jiří Patera. Uvidíme, jak se jim dneska bude dařit. Do příštího videa i do příštích dílů budu mít i nějaké pokřiky motoru. Jinak já samozřejmě jsem fanoušek AZ-u, ale jakož AZ z Extralize není tady v NHL-ku, tak mi to přišlo jako, že ten motor takový jakoby nejslabším hodnocením je, tak by to mohlo být zajímavé. Pak i můžete psát nápady na vytradování, samozřejmě nějaké ty dobré hráče si chci nechat, ale nějakého slabšího hráče za nějakého prostě lepšího můžeme vytradovat. Pojďme se teda podívat na ty formace. Tak. První soupeřová formace Vrana, Marcinko Růžička, druhá Stránský, Roman Veselý, třetí Dravecký, Kovařčík, Hreorčák, čtvrtá Kovařčík, Chmělevský, Hrňa, obrana Gernát, Kondrátek, Galvinč, Jaroměřský, Musil a Doudera, no a v bráně teda Jakub Štěpánek, který zádamo bude Nik Malík. Pojďme teda do utkání. Hraju teda na skillstick ovládání a pojďme Holec proti Marcinkovi navazování, bohužel jsme navazování prohráli. A já ještě co chci změnit, tak je kamera. Já hraju momentálně na dynamická vysoko. Chci zkusit tady tuhle horní, já si ji teď dám, napište mi, která bude lepší, jestli ta dynamická vysoko, nebo tady tahle z ta horní. Jo? Je to pohled úplně takhle ze zhora. Myslím si, že prostě vidíte všechen, jakoby celou tu hru skoro, jo? Celý ten led už vidíte skoro. Vidíte, i když třeba bude puk za brankou čárou těsně, vidíte to všechno lépe, si myslím. Napište mi, co si o tom myslíte vy, jakou bych měl hrát kameru, jestli tu dynamickou vysoko, nebo tady tuhle horní. A my už pojďme ke komentování. Tady Indrák. Holec zkusí ránu a Štěpánek. Má koto už mezi betony. Navazování u brány Jakuba Štěpánka. Holec navazování proti Marcinkovi opět. Holec tentokrát vyhrál vazování. Vladimír Rod, který přišel na měsíční hostování tady právě Střince. Mám teda nejnovější soupisky nainstalované. Přikryl, výborně, tady Miroslav Holec. Ještě nedostane se ke kotouči, tady Miloš Roman, výborně ten puk zebral, vyletěl ze střídačky a hnedka atakoval. Teďka jsme výborně vypíchli, byl to konkrétně Vladimír Rod. Pojďme tam hodit druhou útočnou formaci. Výborně vydarený, tady Vidionák. Bohužel jsme ztratili kotouč, ale tady Daniel Voženílek, který přišel z Litoměřic. Gernát. Pozor na Gernáta, může tam nahrávat na druhou, pálí a Patera si připisuje první zákrok v dnešním utkání. Voženílek. Gilbert. Bohužel se ale neprocpe přes hráče, bylo jich tam strašně hodně. Vydarený, výborně. Gilbert šel střídat, zrovna jsem chtěl nahrát, ještě, že jsem mu nenahrál. Miloš Roman, kotouče, Hrehorčák, tady Dravecký. Pozor na Draveckého, je tady Hrehorčák. Patera se tam krásně natahoval, ale nevím, z jakého důvodu Hrehorčák nezakončil, jestli mu to Patera nějak vypíchl. A teď dobrá příležitost pro Ondru Kovařčíka. Bohužel, ale... Rana letěla jenom vedle, teďka Albert Michnáč. Bude tady mít Nováka, který zkoušel vypálit první, bohužel rána nebyla uskutečněna, protože jeden z hráčů Třince tam nastavil hokejku, Gernát. Na modrou až na Kovařčíka, ten bude pálit dělovkou. Výborně, Patera, teď Michnáč může dopředu. Michnáč, tady má Kachinu, který bude pálit na... Pouze do lapačky Jakuba Štěpánka, který rychle vyhodil, nebo spíš rychle rozehrál. Myslel jsem, že to podrží a už jsem také dával ovladač pryč od sebe, že si ho položím na klín, ale najednou to už byl ve hře. Novák. Jde kolem brány, neobjede. Ale nahraje na Suchánka, ten bohužel ale rozehrál špatně. Connor Allen bude spěchat dozadu za kotoučem, ale bude tu první. 5 minut do konce první třetiny. Raška. Venkrbec nebude u kotouče. Ještě Erik Hrňa u kotouče. Teďka ho napadáme skvěle. Špatná rozehrávka. Tady je přikryla. Musíme dozadu s kotoučem. Suchánek. Venkrbec. Connor Allen. Zkoušel přenechat kotouč na Venkrbecovi. To se nepovedlo. Tady Musil. Doudera. Pozor. Erik Hrňa.
Má tam plno hráčů, který mohl nahrát. Erik Hrňa stále držel koto už na holi. Už ho máme my a je to konkrétně Přikryl, který to zkusí takhle po křídle. Přikryl. Co s kotoučem? Venkrbec bude pálit těsně nad. Tady akorát tady z tohle pohledu jde špatně vidět, jakoby, jak ta střela letí moc vysoko. Ale jinak vidíte všecko docela perfektně. Sláně napište, jak to vidíte vy, tu kameru. Jestli tu dynamickou vysoko, anebo tady tuhle, tu horní. Napište mi, já se s vám přizpůsobím. Záleží na jaké kameře se vám samozřejmě bude lépe koukat. Máme první třetinu za sebou. Je to jakoby celkem jedno, s kterou kamerou budu hrát. Tady tahle vypadá jakoby trošku asi lépe. Pojďme se podívat. Střely 2-2. Takže docela vyrovnané utkání. Moc šancím se teda ani jeden tým nedostal. Bylo to takové spíš hraní s kotoučem ve středu pásma. Vždycky někdo šel do útoku, pak ho hnedka ztratil. Úvodní vazování druhé třetiny jsme vyhráli my. Vydarený. Rod. Bohužel tahle nahrávka ale nebude přesná. A bude to zakázané uvolnění. Ale co se divím? Tak tady Budějovice mají svoji masku, protože když byl v minulém NHL Kladno, tak jakoby brankář měl masku nebo prostě helmu Chomutova. Tady ale to tak není a mají normálně budějovickou, takže s tím si aspoň jej pohráli. Tady Indrák, Rod. Už ho ztratí koto, už musíme opět dozadu a teď jsme napadání. A toto nebyl faul, myslel jsem si, že jo, ale nebyl. Ještě Indrák neprocpal bohužel koto už na modrou čáru. Budu se asi snažit více střílet, zatím hraju spíš tak kombinačně, protože já většinou chci, ať ten zápas vypadá co nejrealičtěji. Teďka ale Indrák se dostal do dobré příležitosti, zkusí backendovku, ale byla slabá tady. Jakub Štěpánek s tím neměl vůbec žádný velký problém. Bylo to jenom takové nahození do lapačky. Gilbert na vazování proti Milošu Romanovi. Gilbert vazování bohužel prohrál, ale budeme u kotouče my. Tady Kachyňa Ellen bude pálit z první. No spíš z první. Nebylo to příklep, ale byl to taková... Byla to prostě střela z první, akorát zápěstím. A teď Voženílek výborně získal kotouč a jede sám na golmana. Voženílek, ale lapačka Jakuba Štěpánka připravená a byla na dobrém místě. To je škoda. Tu měl Daniel Voženílek velikou šanci na skórování. Gilbert opět navazování. Tentokrát opět vazování prohrál. A zase se snažil vybojovat kotouč, teď ale pozor, Matěj Stránský. A na druhé straně už Veselý, který také působil v AZ, poté odešel do Vítkovic. A pak si ho koupil Třinec. Teďka opět napadáme, výborně Patera. Ale ještě bojuje, ale Matěj Stránský a kotouč, výborně jsme mu to vypíchli. Ještě Stránský. A teď výborně Patera. A Kachyňa, pojďme to trošku uklidit, tu hru. Tady David Gilbert. Kotoučem na holi, teď neví, co s tím vymyslet. Suchánek dává na Pavela, ten bude pálit, ale hodně vedle. Jeho rána minula bránu, a to docela poměrně hodně. Miloš Roman se teďka dostává kupředu. Tady nahrávka namusila, ten mohl pálit, ale přece jenom pak Dravecký ještě nahrál na Hrhorčáka, no a ten pálí gol. Prohráváme 1-0. Je to Patrik Hrehorčák, který střílí první gol, tady vidějte, musel promarnil šanci, ale Dravecký nahrál Hrehorčákovi a na tohle byl Patera krátký. Ještě jednou tady to můžeme vidět, krásná rána z první nad rameno Jiřího Pateru, Jiřího Patery. Michnáš navazování prohrál. Hrehorčák. Tohle bylo ale offside. Stále ale máme 8 minut do konce druhé třetiny, pak nás ještě čeká jí poslední 20 minutovka, takže stále můžeme vyrovnat. Michnáš navazování opět prohrál.
Musil napadán. Výborně. Suchánek. Novák. Nahodí až za bránu, tam bude ale dříve Musil. Dravecký. Vzor Dravecký. Výborně. Niklas Pavel. Adam Raška. A bohužel Gernát tady vystihl tu přihrávku. Jednou výborně atakovali opět Niklas Pavel. Suchánek. Venkrbec. Na Vladimíra Rota, který bude pálit opět vedle. A teď opět musíme spěchat za kotoučem. Vydarený. Stihne ten kotouč. Kristof, Rot. Raška. Ten dává na Rota, ten tam má Venkrbece. Ale bohužel přihrávka k němu nedošla. A teď pozor, 3-1. Rána zblokovaná nad. Ještě ale Kovařčík, ještě Chmělevský, Hrňa. A opět Patera drží. Tohle opět byla špatná nahrávka. Výborně. Jsme atakovali. Ale ke kotouči se dostanou opět třinečtí oceláři. Vrana. Gernát. Teď Miroslav Volec musí spěchat za Vránou. Teďka držíme Kundrátka u mantinelu. A konec třetiny. Konec druhé třetiny. Stav zatím stále 1-0 pro třinecké oceláře. Což je ještě celkem hratelné. Furt můžeme vyrovnat, můžeme střelit gol na... Prostě druhý gol furt ještě můžeme vyhrát. I v normální hrací době. Takže se o to samozřejmě pojďme pokusit, hlavně nesmíme dostat gol na 2-0. Už by pro nás nebylo moc dobré. Marcinko, výborně, Patera ještě dorážky. A teď opět Patera, skvěle. Vydarený. Tady je Miroslav Holec. Co teď ale s pukem? Vůbec nevíme. Indrák. Tady bude mít Vydareného, který pálí. Zkoušel to nad vyrážečku, ale Štěpánek skvěle připravené. Holec. Vazování vyhrál. Rod zkusí nahodit, ale Kundrátek zblokoval ještě, ale to je Indrák. A Holec pálí z první a Štěpánek tam měl tu lapačku. Krásně si tam Indrák objel bránu, dal na Mirka Holce, ale bohužel... Štěpánek opět nepřekonán. Gilbert. Už vazování jsme opět prohráli. Radek Veselý. Roman. Gilbert bude spěchat za Romanem. Miloš Roman. Veselý dává na Kundrátka. Ten opět na Miloše Romana. Vydárený nebude tady u kotouče. A teď jsme ho tam semkli s dvěma hráči. A Vídionák. Voženílek. Voženílek zkoušel pod sebe na Jonáka, který ještě vypálil nakonec, protože Štěpánek mu to přímo ťukl na hokejku, ale bohužel to šlo jenom na backendovku. A ještě jedna rána od Jonáka. Bohužel ale opět mimo. Necelých 13 minut. Veselý. Dává nahoru na Galvinče, ten pálí. Ještě dorážka Hrajorčáka, ještě dorážka Veselého. Skvěle Patera. A Václav Karabáček. Albert Michnáč. Má tady Karabáčka, pálí, ale bohužel nad třineckou bránu. Výborně, ale teďka Kachyňa zapracoval. Novák. Ale ještě Hrehorčák bude u kotouče, také Dravecký. Hrehorčák, ještě tu je Kovařčík, ještě dává na Draveckého. Patera výborně dvakrát vypíchnul kotouč. Teďka nás ale třinečtí pěkně semkli v našem obraném pásmu. Teďka už bychom ten kotouč mohli vyvést. Je to Karabáček. Máme posledních 7 minut.
do konce utkání. Jernát. Výborně, teďka Vít Christov vypíchl kotouč. Bude u kotouče, má tu Karabáčka, který bude pálit z první. Bohužel ale rana zblokovaná. Teď můžou zase tři než jozeláři dopředu. Dravecký. Vypálil Patera skvěle, teďka tu je ještě Kachyňa. Conor Allen. Karabáček. Karabáček to zkusí po straně. Tu ale neměl žádného hráče na modré čáře, kterému by mohl předat kotouč. Teď ale výborně Karabáček zasáhl. Teď ale pozor, Petr Vrána. Jde na Pateru a výborně. Ještě ale špatná rozehrávka. Niklas Pavel výborně. No ale 3 minuty zbývají do konce utkání. Vypadá to, že za chvíli budeme muset odvolat golmana. Holec. Indrak. Pavel. Tady je přikryl. Zkusí na Indráka. A pojďme. Minuta 17 dokonce. Jdeme odvolat golmana. Tak teď buď to vyjde, anebo ne. Sice nemáme puk, ale doufejme, že to třineští nevyužijou a také, že nevyužijou. No, kotouče, ne, pozor. Dobré, máme kotouč, minuta. Poslední běží. Přikryl. Ještě přenechal Gilbertovi, má tam Indráka. Tam byl ale výborně postavený Musil. Třicet pět vteřin. Kovařčík, pálí mimo. Tak máme ještě naději, máme ještě naději. Přikryl. Suchánek. Teď už zbývá málo času. Kovařčík jde sám. Pálí mimo. 10 vteřin. Máme kotouč. Tak a tohle už nestihneme, tohle už nestihneme. Tohle je bohužel konec dnešního utkání, první utkání nové sezony v Extralize. Bohužel jenom 1-0 jsme prohráli. Tady Jakub Štěpánek, třetí hvězda utkání, 8 zákroků. Musím říct, že chytal velmi, velmi dobře. Druhá hvězda Vladimír Dravický, 1 asistence. A to byla přesně tady tahle sta, kdy nahrál Hreorčákovi. No a první hvězda, kdo jiný než teda Patrik Hreorčák asi. Pojďme se o tom potvrdit, je to tak? 1 gól, Patrik Hreorčák. Tady krásně z první. Poslal kotouč za záda Patery, no a my bohužel teda prohráváme první utkání nad Třincem 1-0. Těsný výsledek, moc těsný výsledek, měl jsme tam plno šancí. Štěpánek to všecko pochytal. No a další zápas nad Mountfieldem a to už budeme hrát v Chess aréně. No a my jsme teďka na 9. místě. A pojďme teda asi dnešní videjko ukončit. V příštím díle už když tak bude třeba 2 zápasy. Teď fakt toho času moc nebylo, ani jsem toho moc času neměl, takže jsem rád, že aspoň jsem natočil takhle ten jeden zápas. Pokud se vám teda video líbilo, tak samozřejmě video ohodnoťte lajkem, odběrem, komentem, nějaké sdílení. Máme už přes 150 odběratelů, já vám za to strašně moc děkuju. Pojďme co nejrychleji dosáhnout 200 odběratelů. No a napište mi, co si myslíte o téhle z té sérii. Pak samozřejmě teda chystám kariéru Bije Pro. Ještě nevím, jestli za hráče nebo za golmana. A pak teda za nějaký tým v NHL v organizaci. To se ale ještě dohodne, můžete napsat dolů do komentářů, za jaký tým mám hrát tu organizaci. A tým z největší hlasy asi budu trénovat. A tohle by bylo asi teda všecko. Pokud se vám video líbilo, tak už jsem říkal like, odběr, sdílení, koment a ahoj.